Ahoj, zas to byl dalšího videa, dneska zajeme Minecraft 71. Dneska to mám shader, který je hatanej. A... Hej, myši to zhrá. Myslím, že i ta myši má dělat výbluvy. Když se natáče, to je půl jako... A jsou se na černý díl. Radši nejdíje než... To myšlec, ne? Než týmhle. Gečkem. Ne, stát a gežu. Tak, kde najdu? Nevím, ale a v tom. Půjde si, že se teda udělá ještě místa. Pondej to a říct. Když mi se vyjde to 3 dirty, tak já se z boky, aby mi tak dalo. Tak mi to tak jako dalo smysl, že by se ještě měl vyjít ještě jeden. Tady. A už mám poslední, protože jak vidíte, tak to je penalitní. I dole, protože i dole se dají nějaký místa, kde bys se nemohl posadit. A jo. Tohle je takový jako úvod do tady těch shadů, takže to má začít s těm shadama, tak to se to nejde, jestli to půjde. A jo. Tohle bude takový úvod. Úvod do tady toho, takže jo, uvidíme se u dalšího videa zatím. Čus. Tomorrow is so